tady hodně. Ježišmarja, tyhle, to je krutý. Tak přilbu, ne, masku nejdřív, ty tady to čudí nějakou, na si mám tu masku. Ty, to je hoří, to je hrozný. Tak tu masku, jo, už ji mám? Ne, ještě ne. Jo, tak už ji beru. Sakra, jak se zase nasazuje. No, dobrý, doufám, že se mě zase nebude pařit hlava. Tak přilbu, nepak je gasňa. Tak gasňu, rukavice, když nezapomněl, mě schořila ruka, že jo, třeba. No, ještě gasňu musíme vytáhnout. Kde pak je? V kufříku? Jo, tady. A krém hasít. Ty zase nějaký prázdný, sakra. Ty on to hoří ještě víc, no nějaký benzín nebo co to je. Ježišmarja. No tak ještě nechám bejt, jo. No, tak jsem mu tady náhradní zdroj. Ano. No, ten je zajištěný. No, už to je vyřešený. Dolil to tam celý, to tady pořádně ještě do zadupu. No, tak. To je vyřešený. Tak, já prostě pojedu si po požáru. Přidám si rukavice, helmu, přilbu, masku. No, a si to ukončím. No, konec. No, dobrý. Ještě si dám přilbu, brýle ještě, ne. Jo, tak půjdu a jedu.